tak pojďte dál. Tak tohle je první záznam, to je ten rok 2013 a já jsem to právě oddělil trošku těma obrázkama. Takže tohle je vaše práce? To je, ano, to jsem dělal právě, ano, to je část toho Třebonína. Největší obavy mám vždycky z toho, abych ten obrázek, který tam maluju, abych ho neskazil. Tak proto si tamhle mám na stěně, si vždycky udělám takovej první, abych měl jistotu, že to dopadne. No. Antonín Švec je už sedmým kronikářem v Dolním Třeboníně. První zápisky v obecní kronice se datují do roku 1931. Byl zapsán pouze jenom průběh první světové války. Pak další zápis byl v roce 45, tuším, ale to bylo taky velice krátce, jen ten rok. A pravidelně se s těmi zápisy začalo až v roce 69. Co všechno kronikář musí umět? Vidím, že máte úhledný rukopis, samozřejmě musí mít výbornou gramatiku, co ještě? Já nevím, hlavně ho to musí bavit. A já jsem právě už předtím taky jako kantor nebo i řídící se musel dělat kroniky na těch různých školách nebo se na nich podílet. Takže jsem nějaký začátky měl a malování mě baví. A hlavně musí mít zkrátka chuť si schánět včas všechny podklady, protože... Takže to je na vás všechno. To je všechno na mě. No. A co tak z takových nejvýznamnějších historických událostí je v těch kronikách zaneseno? Tak je tam asi taková zajímavost, že nedaleko odtud v průběhu druhé světové války havaroval americký pilot a je tu nedaleko obce Záluží památníček, který udržujeme na počest tadyhle té události, která se tu za druhé světové války stala.